jak si hlas zregenerovat po nachlazení, když ještě cítím, že to není ono, když ten hlas je takový unavenější, nefunguje tak dobře a rychle se unavuje. No první věc, co si musíš uvědomit je, že ten hlas musíš mega šetřit, to znamená neustále uvolňovat krk a otevírat tu, ten krk, aby, s, aby tam zůstala ta správná technika, to zprůchodnění, otevření hlasu. Hmm. Potom hodně pomáhá popíjet vodu nebo ji tak decentně kloktat. Dělat šetrné cvičení, to znamená začínat většinou vibrací rtů nebo malým u, zpíváním dobrčka nebo dokazů, takže všechny SOVT cvičení. Často mručet, dělat tenhle zvuk. A a pak si uvědomit, že ten hlas je omezený, asi tak, jak kdybychom byli sportovci a pak bychom byli třeba několik týdnů nemocní, tak musíme opět nahodit tu kondici a tu techniku, takže je dobré cvičit pravidelně, třeba nevím, třikrát denně pět minut pro začátek a vždycky začínat buď v hlasovém těžišti, anebo v prostředku svého hlasového rozsahu, pokud ti jde o rozšíření toho rozsahu. A postupně až po Nějaké dobré, kvalitní rozcvičce, rozcvičce 15 nebo více minut, tak až poté se věnovat um, těm extrémním polohám. Takže vyšší tóny nebo hlubší tóny. Já jsem to tak teď měl, že jsem byl víceméně tři týdny nemocný, a pak jsem ten hlas nahazoval a řešil jsem to obrovskou jako kombinací věcí, protože on je to takový neskutečně komplexní a neexistuje na to úplně jedna univerzální rada, protože člověk musí podpořit celé tělo a především plíce a dýchání, protože to je součástí té naší soustavy. Takže já jsem udělal kombinaci toho, že jsem se hodně šetřil, když to šlo, při kurzech jsem dělal spíše ty šetrnější cvičení, anebo jsem si pomáhal, třeba tak, že jsem použil nástroj a hrál jsem lidem na ten nástroj, a obecně jsem i ty lekce vedl tak, abych nemusel se příliš předvádět a dělat právě cvičení, které pro ten hlas jsou namáhavé. Takže, dejme tomu, jsem si dal tak 3 až 4 týdny, kdy jsem si to snažil zjednodušit, pokud to šlo, prostě s ohledem a se sebe, respektem k mému hlasu protože jsem hodně jako pokašlával a furt jsem úplně necítil, že to bylo ono. Pak jsem hodně jel bylinky, ať už české, tak čínské bylinky, což mi hodně pomáhá. Do toho jsem ještě přidala alergie, že jo, se takže taky jarní pecička. Na to používám jeden čaj, který se jmenuje nápoj stříbeného větru, to mi hodně pomáhá. A co dál jsem dělal? Když jsem měl chvilku, tak jsem se snažil, snažil být v přírodě. Pořídil jsem si uh, prostě rozprašovač, lahvičku s vodou, aby když někde sem a je tam suší vzduch, nebo prostě pro lepší pocit, tak si to tam tak jako lehce porosím. To je takové zpříjemňovadlo, když je třeba vedro. Co dál jsem dělal? No a pak jsem to vyřešil teda nakonec tak, že ani po dvou, třech týdnech jsem furt necítil, že to je 100 ono, tak jsem zvolil tvrdou medicínu a jel jsem na Kambo, což je taková hustácká indiánská medicína, že vám vypálí na těle m, takovou žavou tyčinkou, jak kdyby vonou tyčinkou e, dírky. To mám tady vlastně dvě. A ještě mám na krku dvě. Pak vám tam dají nebo nasypou žabíjet. A který obsahuje spoustu léčivých a imunostimulačních látek a peptidů, a vy pak máte otravu a je vám strašně špatně, úplně nepředstavitelně špatně, i když každý to má jinak. Jo? Třeba moje první kam bylo v pohodě, ale teď druhé bylo silnější a bylo mi fakt hodně blbě, tak je vám prostě chvilku blbě, jenom chvilku, ale pak to ten váš systém nakopne a, a fičíte. Takže já jsem to tak, jakoby, jak se říká, klín clean, cleanem, nebo medicinou někdy je třeba jako trošku hardcore takže jsem to řešil touto cestou a těch cest je samozřejmě spoustu každý má nějaké vlastní rady, každý má nějaký vlastní typy, každý z nás je individuální a každému funguje něco jiného takže radím, dělejte všecko <laughs> pracujte na tom na fyzické úrovni, hlídejte si správnou techniku, dělejte ty rady ode mě ale to je samozřejmě na část, pak se musíte starat o své zdraví, takže to je hlavně spánek, životospráva nějakým způsobem si hlídat na to, abyste nebyli alergičtí ani na potraviny, ani na nějaké další věci. Pak s mým čínským tady medicinmanem, bednářem jsme řešili, že můžete mít i reflux, o kterém nevíte, což může být i můj příznak, že do toho všeho mám ještě bezpříznakový reflux, takže mám reflux, ale vlastně nevím, že ho mám a projevuje se mi to tak, že mám zarudlejší hrdlo a mám to tam víc takový jako žilnatý a má tendenci to být víc potom napuchlý, ten krk. A pak teda logicky se mi hůř ten krk a ten hlas otvírá a, a používání toho hlasu je namáhavější, nebo mám tendence k suchému kašli, což může a nemusí souviset s covidem, že jo, to je jak u koho. No a, Takže pak je dobrá refluxová dieta, do níž patří nepřežírat se, jíst spíše méně a častěji, což teda fakt nebyl můj styl, já jsem vždycky jedl dvakrát, třikrát denně a fakt jsem se hodně najet. A protože pak se vám může právě povolit ten horní svěrač žaludku a ani to nejde o tom, že vám musí nadskakovat nebo vás musí pálit žáha, ale jde jenom o to, že tím, že se to otevře, jak je to přeplněný, tak jenom ty výpary z těch trávících šťav vám pak poleptávají ty sliznice a ničí vám ten krk nebo ty hlasivky, jo? což je teda psycho. Pak je další věc, že se nemáte najíst a jít si lehnout. Když jdete spát, tak jídlo by mělo být minimálně dvě hodiny předtím. Potom, co tam ještě je. Jo, když chodíte s batohem nebo tak, tak byste si neměli dávat tady tyhle přesky, protože pak zase stahujete ten žaludek. Pak taky není dobré cvičit nebo dělat nějaký pohyb po jídle, což mimochodem platí i pro hlasové cvičení, protože vždycky to uvádím, jako když se podíváte na anatomický nákres, jak tady máte bránici, tak v té bránici je díra a tou dírou prochází žaludek. Takže vy, když děláte nějaké intenzivní brániční cvičení, třeba přídech, a nebo střídáte rychle za sebou tóny a zpíváte stupnice, tak ono vám to tady takhle poskakuje a pak to zase vyhazuje ten žaludek a jeho obsah prostě nahoru, jo? Což dobrý rozhodně není. Každý je na to jinak citlivý, ale je to zajímavé, že můžete mít tyhle problémy, aniž byste o nich věděli. A pak vlastně přijdete až k tomu, že třeba začnete mít suchý kašel víc nebo se vám ten hlas více začne unavovat, nebo máte červenější a prorudlejší hrdlo, tak to můžete jakoby fyzicky vidět, když si prostě kouknete do zrcadla tam si tento nazívnete, že abyste si viděli do krku. No, takže to je jako zajímavý, takže je třeba to brát komplexně, mně teda pomohla kombinace všeho. A, a tak. Kdybyste k tomu chtěli něco doplnit, budu rád, když napíšete dolů do komentáře něco, nebo mi napíšete mail. Mějte se a buďte zdraví.